Tak Honko, tady jednu, až se budeš stěhovat sama, tak uvidíš, jaká to je práce. Tady v tom pokoji byla pracovna, když jsem byl v Kašperkách, tady jsem měl ten počítač, tam jsem psal pro tebe básničky, taky mimo jiné, tady jsem měl kuchyni, tady jsem si vařil, všechno se to uklízí, tady jsem měl stolek a ukázal jsem se z okna a tady jsem spál, tady byly obrázky tvojí maminky namalovaný a tady byl ten altářek, otvářeček, který jsem tolikrát točil. A dneska teda je to všechno hotovo, zatím ještě nevím, tam musím naložit ty zbytky a víš, že to jako je dobrodružství, tady byla. Tady byl sklad všeho možného sportovního zboží, tady jsou jen zbytky, že už. A auto mám tady, počíně tady je Méďa Bejďa, si pamatuješ, tam když jsem si jezdil z Kosnice, tak jsem ho taky bral sebou, tak je to všechno naložený a tady se rozloučím s Kašperskými horama. Nazdar!